jako ono to tam trošku je vidět. A vždyť to tady stejně řízneme, že? Jo. Tak to A tam může být trošku té trávy. no právě, mně se to líbilo ještě. Tak začneme odsud tam. Jo, asi jo. Tak jo. Jak malé. No, tak tady uděláme takový ten spojen. Jo. A mě to... Teď je brouček. Tady je vlastně kmen No právě. toho stromu. To je právě. Jo. Ten Tree of Life. A dáme ten, jakože, nevím, no nedali jsme asi zoom, že bychom nahráli zase ten zvuk, tak asi tam dáme nějaký jiný sound. A nebo nějak zremixujeme to z té kamery, tady ten náš. Zremixuje. Uděláme z toho nějaký beat. Yes. Kam jdeš, děláme ještě kmen? Jo, já už rostu. Ne, nerost. Rostu je kazimary. Jsem úplně jak ten horseshoe crab. To je takový ten meme, že to je God's perfect creation, protože on už třeba hrozně dlouho, už třeba 200 milionů let jako se ne to, jak se říká, evolve. Jo, jakože, nevím. Jo, ne, no, chápeš. Jo, chápu. A znáš to? Ne. Nebo já, možná bych to musela vidět. Jo, to je takový prostě to je taková placka, víš co? Jo, možná to znám, možná. A to jsou takový ty mýmy, že jako, No. yo, horseshoe crab, you gonna evolve today. A on je, že nah. A pak tam je God's perfect creation. Jo. Jo, dobrý. A to seš ty? No, jak jsi říkala, ne, já rostu, tak já jsem Jo. úplně, ne, Jo. zůstaň taková, jaká jsi. Jo, no. Co teda zůstane? Hej, a můžeme to udělat, že třeba tady budou jako větší a pak to bude No právě. větší. Tak Takže musíme tady- tady udělat jakoby tlustý ty kořeny. Bylo to tlustější. Prostě. Vlastně fat phobic. Ty jsi fatphobic. Prosím. Můžeme ještě zpomalit, že to tady, Jo. že to bude takové. Musíme pomalu. Já teďka vždycky, když dělám si s těma prstama, tak myslím na toho Bouna, jak říkal. A mně se to vůbec nelíbí, jak tam jsou ty prsty vidět. Jak tam je toto. A jako mu se líbilo, když to bylo takhle? Ne, jemu se to nelíbilo. Mu se Že to jako- líbilo, když to je jako smut? Ne, když jde jako vidět, že to dělal člověk. Že jako Aha. vždyť na to jsou nástroje. Bro. Píčo sound guy. Baume. A může to být třeba takovou texturu. No právě, však to je No strom, právě. to je kůra. No, to je kůra. Přesně. To není to je, No, to není mechanicky vytvořený. přesně. To je právě to příroda. Matka příroda. Ano. Mně A teď zase došlo tady vlastně, že tady to nemůžeme úplně oříznout, protože tady jsou ty nohy. Jo a jo, Protože tady jsou ty. Takže to musíme. úplně uříznout. Tak A nevím. nebo je nějak vyretušujeme. To by šlo. Jo, to bylo směšné. Tak jo. Ale to musíme brát jakoby tu hlínu tady ze spoje, to je taková tvrdá a tady tu si necháme na ty kořínky. Jo. A nebo jako když tak ještě dojdem pro další. Ne, já mám gumičku na ruce. Taky. Jo, To asi myslím, že to říká. no to je ne, já mám tetování na ruce. To vyretušu. Jo. Já mám trošku mě to sere, no, že to narušuje. Tady je nějaká kost. To je sádras. Tam někdo umřel. Oni tam někoho pohřbili. Tehně.
Jo. A v tom jednom jako v té jedné prostě to na tu hlínu nebylo jakoby nic. Oni to úplně jako vybrali. A v té druhé bylo to Aha. takový vály tam byly. A když tak už to tak vysuší vždycky. No tak já udělám právě ten foundation tady toho kořene. Počkej, ne, ale to bude hezký, jak to jako postupně. Jo, že to teďka musí udělat perfektně jako na poprvé. Jo, a tak některé kořeny rostou to právě rychleji. No, dobře. Ale čím rychleji rostou, tím rychleji skončí. No, oni jedli hodně kuřat. Co? Že vyrostly rychle. Jedli hodně polívky, ne? Ne, tak jak to se říká, že když jíš takový ty kuřata, které jsou napíchané těma steroidama nebo čím se, tak prostě pak rychle vyrosteš. No to řekla ta Živanová mamka přece, že no Živan nám nějak moc, až moc vyrostl. Opa, až moc jsme ho krmili těma kuřatama z Teska. Živanem. Tak dík. Nějak nám to přerostlo. No u nás se zase říkalo, že když jíš hodně polívečky, tak začneš růst. A hodně porosteš. No a což je samozřejmě A není to třeba kuřecí polívka? Já tady No, ne, prostě polívka. Jo. Ale tak oni nám to říkali jenom proto, že jsme nechtěli žrat polívku. Jo, aha. Protože polívky jsou, to je prostě voda. Jo, no. Nevím, co je na to. To je prostě Je, slaná voda. Ale jako. mně polívka chutná, jakože když to není Jo, jenom mě taky. voda. No. Ale když je jako domácí, prostě handmade DIY. Yes. Třeba krém. Jo. No. A nebo když tam je kuře. Jo, prostě nějaká jako dobrá, no. Je dobrá. Jste za placku. No to je foundation. Pro. Já to jdu zvětšovat. Tak jo. On prostě je malinký a pak se rozrůstá. Jo. A To je strašný čonky. No tak to nevypadá, někde prostě musí být. Někdo musí být tlustý. Ne, takhle jsem to nemyslela. Někdo tlustý prostě musí být. Veronika 2025, to si přesně řekla. Ne. Jo. Nelží. Já jsem řekla, někde musí být tlustý ten kořen. Ne, já jsem slyšela něco úplně jiného. Máme to na kameře, budu. Ale jsem fakt řekla. Ne. Ty mě úplně gaslightíš. Jo. Takže tě negaslightím. Ty jsi tady ten šilenec. No. Včera jsem šla do Alberta nakoupit a nakoupila jsem zadarmo, protože mám od Vojtovy mamky jsem dostala jakoby dárkový poukaz do Alberta. Ty vole. Takže jsem jakoby ušetřila. Jo. To ne. Tak to moc rychle nerostou ty kořeny. To neveru, no. Chci taky nějaký Jo, ale tak to je docela dobrý dárek, jakože dát kupon. Jo, právě. Minulý týden jsem šla na nákup do Lidlu. Myslím, že do Lidlu. Nevím, do Alp. Já už nevím. Víš, kolik jsem platila? No. Za basic suroviny, jako třeba... Ok, koupila jsem si kuře. No, tak to je drahý právě, já jsem taky No, chtěla. A to... jo, ale jako půl kila. Že jako fakt to nejlevnější. Ok, stálo 100, ale prostě... A tak to je dobrý teda. No právě. Bývá to i horší. Jo. Prostě zeleninu, toto, fakt jedinou věc, kterou jsem tam nepotřebovala, kterou bych mohla jako odstranit, byl sirup, který stál 18 korun. No, tak ty vole, tak to... No, takže to je jako... No, jasně. Víš, kolik jsem platila? Ne. Vezl jsem mi to do jedné tašky, stalo to 500 korun. Ty vole. Ne, sorry, 600. Ty, ne, a když to je nad 500, tak to je hrozný úplně, jako když to je na 300, tak jsem vždycky úplně, pane bože. Yes. Já jsem tam měla třeba pórek, řetkvičky. No, ale však ne asi. Avokádo jsem tam měla, ale to zrovna bylo ve slevě. Ne asi, však já taky prostě jsem si včera právě koupila jako sice zadarmo, že jo, ale taky pár věcí a prostě jako fakt pár, ale i tak už to bylo skoro 200. To je úplně WTF, kámo. No,
No. A to jsem Máslo za 60 korun? No to si nakupuju u nás doma v Šumperku, jakože u No rodičů. jo. Že oni vždycky, ty másla vždycky koupí třeba 50 másel, pak máme v celém mražáku, protože oni jsou třeba zrovna ve velké slevě. A taky ty dobrý právě. No, já jsem dlouho měla máslo, protože jsme byli v Jindřichově a oni jako rodiče nebo maminka kupuje máslo, že jo, v Polsku, protože tam třeba stojí 20 korun. Jo. Takže tam vždycky nakoupí strašně moc másla Yes. a tak mi dali třeba 3 másla Jo. z Polska. Jo, je taky Že jsem dlouho měla a teďka No, to pak když dojde, tak to stálo úplně... stejně jak ty 3 másla z Polska, Jo, ty no. píčo. No ne, asi. Fakt. Ach jo. No právě, to úplně, jako, ach jo. Ale reálně já vždycky jako nakupuju fakt ve slevách, jakože já si vždycky v pondělí nebo v neděli, když jedu do Plzně, tak si moje zábava ve vlaku je to, že si prohlížím prostě ty letáky v těch aplikacích. Yes. A chodím tam, kde jsou slevy a prostě reálně, když v Kauflandu je ve slevě mlíko, tak si tam jdu pro mlíko, když v Lidlu je něco, tak jdu do Lidlu. Ale nejradši mám Lidl, tam je všechno jako většinou levný docela, Jo. ale už taky moc ne, ale no. No právě, ten Lidl vždycky byl taková záchrana, ale už ani teď ne. Jako furt tam mají vajíčka mnohem levnější než třeba v Albertu. Jo, no to je pravda. Ty vajíčka se právě úplně jako v Kauflandu jsou strašně drahý. Právě jako máme od té babičky, ale ona teďka ty slepici jí moc nenesly, tak to, ale teďka taťka včera tam byl jako u ní a prý přivezl 150 vajíček. Píčo. Takže už asi nejsou. No, já si říkám, že jako, že asi přestanu nakupovat v těch supermarketech a třeba začnu, jako nevím, pojedu na nějakou farmu, když mám to auto. Jo, No, pojedeme. Pojedeme. Já půjdu s tebou. Jo, ale já nevím, jestli to bude levněji. No, to ne. Nebo ne. No tak na farmě to má jakoby dražší, ne? Už to je bio prostě, ale jakože, no mě to mamka... Dodávají toho míň, že jo. No, to musí. Furt mě to učí, jakože mám si... Co to je za hovno? Ale musí tam víc, jakoby. A on bude se stlusťovat, on postupně ale právě roste. Ale víš? Feru už teď má je úplně děravej. Ne, Musíš ho zadělat. ale to prostě Ne, teď už. Už to takhle neroste. si hejt. Jo, jsem. Ne, Feru. Dost. Tady začne náš první beef. Jo. Na videu. Live. Live. Bude to na klauzurách. Teďka někde uprostřed toho videa jedna z nás takhle hodí tou hlínou doprostřed. A dost! A odejde. To by bylo. Už nejsme BFF. Už nejsme BFF. Rozvod. Jo. A celý to bude o tom takovou. Jo. Potom jak se rozpadl Tree of Life. Ano. Všichni se rozpadli. Ano. Víš, my jsme vlastně ta foundation. No a Že prostě... my jsme ta foundation. že my, když se rozpadneme, tak prostě už... Tak se rozpadne celý internet. Jo. Asi. Ale jo, tak se přestaneme bavit a rozpadne se to a už nebudeme to muset dělat. Yes. To je vlastně náš tree of life, jakože tree of friendship. Jo. A jak silně to uděláme, tak silně naše přátelství. Proto se tak snažím, Veru. Jo. Ale Proto máš mě to tak tady mrzí, nějak že- jako to, takový žížálky, no. To je tvůj kořen, pamatuješ si? Ne. Já ti ho spravuju. Tak já ho to ztlustím. Já mám Renet list. No, Že oni takhle rostou, oni rostou. Jo. To. Já právě nejsem fatfobik, já mám prostě ráda tlustý to kořen. Prostě to znamená, že to je fakt plus jako pevný foundation. Mám ráda ty tlustý kořeny. Ale co to myslá nějak? No ty zase přemýšlíš nějak. Sorry, já tam mám to vojit.
co jsem ti říkala, jak on byl z tebe úplně vyděšený ten pátek. Co? V sobotu ráno. My jsme se prostě zbudili nějak brzo, tak jsme si dali ten čaj. A on byl úplně, že co bylo ty Verči? Co jí? Vy jste jí něco hodili do pití, nebo co? Já jsem jí takhle v životě neviděl. Jo. No, on ze mě vysává energii. A vy mě energii. No já nevím, co Nabíjíč. bylo. Třeba, jo, ty jsi můj nabíč. Proto jsem měla tolik energie. Dost. Paru, já jsem spala asi 3 hodiny, jo? Ne, jak to? Já jsem psala tu semestrálku do toho, do těch dějin. Už to máš? Ne, kde jsi to má doznat? 16. května, ale já už to chci mít zase. No jasně. Já mám naštěstí tentokrát poznámky, takže to jenom skopíruju. Já taky, ale pak jsem zjistila, že ty poznámky jsem si brala z jedné stránky jediné, z nějaké Karlovy univerzity, jakoby. A že to nemůžeš použít? no, že to je úplně přesně obsaný, tak jak jsem si ty poznámky psala. Díky. A tak já to hodně jakože předělávám, ale Sany mi včera říkala, že prej oni to dávají jako do toho plagiátorství a že ona to tam nějak odesla a že jí to vrátila, ona má sloupovou a že jí to našlo úplně všechno. Reálně třeba jenom jednu větu trošičku si přeměnila, nebo hodně ji přeměnila, ale prostě ji skopírovala od někud a ono jí to hnedka našlo a že to neozdrojovala, jakoby. Jo, takhle. No a že třeba jí to i našlo, že ona udělala tolik, protože aby to nešlo poznat, že ona celý to napsala a pak to hodila ještě do toho chatu, aby jí to jako předělal, ať to nejde poznat, jakože, že to ještě, prostě ať to celý ještě přepíše znovu. A stejně to našla a jí, že jako používala ten chat a jako co na něm dělala, tak. Tak já nevím, jestli to dělá ta Zlatá, protože minule mi to vzala. Ona mi na to ani nic neřekla. Jakože to je přes ChatGPT? No a já jsem to nedělala přes ten chat, ale jakože Apple jsem občas někde něco, jako nějakou větu jako skopírovala. Jo, no to je taky. Tak jestli to je jako 100%, nebo třeba na 50%, tak bych to taky vrátila. Tak asi jo, no. Tak asi jsme to měli dobrý. Ale ten chat nepoužívám, protože my jsme tolik jako zničili přírodu tím ranové určitě. Úplně se za to stydím, že jsme to udělali. Právě. To on Denis dělal, nebo dneska má nějakou prezentaci na dějiny, na Davida Černého. Prostě nejznám, no jakože já ho sice nemám moc to, no, tak ale jako je to na prezentaci je to ideální člověk prostě. A on že kdo to je? Že okej, no a to je pták. no, já že chci s tím pomoct, jako já ho znám, hele, normálně baví mě dělat prezentace toto. On že tak jo. Vytáhl ChatGPT, napsal mu tam, udělej mi prezentaci na 15 minut o Davidu Černým. A že proč to děláš? A on, já ho neznám. No, tak si vytáhni Wikipedii, toto, ne. Jsem tam začala říkat. A řekla jsem mu, ať ten ChatGPT vypne, tak on ho vypl. A teď jsem mu tam začala říkat o tom, jako, že co si tam má dát za díla a tak, co o nich má říkat. A on, ale já to potřebuji mít napsaný. A že no tak to napiš do té prezentace. A on že ne, ty jsi tam dával jenom obrázky. A že aha, a tak kam si to píšeš? A on na papír. A já OK, tak si to napiš na papír ty poznámky. A on ne, já to budu číst už jako semestrálku. Jakože napíše rovnou tu semestrálku a to bude číst. Tak jak to dělala třeba, nevím, Žaneta podle mě. Že už tam jako přinesla ty 3 listy, ale já to tam celý přečetla a ještě tam něco přidala. Ale jako šlo vidět, že to nedělala celý přes ChatGPT. Jo, no. No, on to fakt hodil do toho ChatGPT potom. Já jsem se mu na to už vysrala. Celý to nechal napsat tím. A pak tam hodil jenom tyhle
obrázky a to bylo to celé. Tomu trvalo 2 dny, než se k tomu dokopal. Aha. Pro. Já jsem se na to nemohla dívat, No. fakt. A ještě mu tam psal, prosím. Že ne, to nedělej. No, to je hrozný. Já se tady s tím srdcám už týden v kuse. Ale jako, no, nevím, proč nejsem schopná to napsat třeba za 1 odpoledne. To je jo. No, ale tak jako já, kdyby asi hořelo, tak jsem schopná, ale Jo. že zároveň ještě jsem dělala tu ilustraci, Jo, tak snad ty no, vole, doufám, že mi řekne, že už dobrý, že už to můžu vytisknout. No to jako není to nějak to, ale tak Jo. ještě doufám, že jako si tam dopíšu tu docházku. Se nebude koukat. No. Teď to tady obklíč. Jo. To bude můj mega kořen. No právě. Musím to propojit. To jsem z ničeho nic. Prostě včera dostala extrémní chuť na pohánku. Pohánku. Jo, máš ráda. Cože to je? Pohánka. Jakože to je taková luštěnina, jakoby. Tak to asi neznáš. Jo, no, znám jen. Nebo to, No, asi to nežeru tak jo, často, jo, že jo. bych- No my to, jako oni to doma furt jí, protože to je prostě jako zdraví na trávení a tak. Jo. A no a prostě, no a jsem to jako, ne, že bych to neměla ráda, ale prostě nějak jsem to nevyhledávala, protože prostě to je až moc zdraví. A prostě, nebo nevím, nějak mi to bylo jedno. A prostě teď jsem úplně na to dostala extrémní chuť, no tak si dneska udělám pohánku. Nevím, to je úplně random. Okay. Ale ještě, no nebo brambory. Oni už mi klíčí úplně. Tak je musím sníst. Jak je na záchodě jeden ten komiks. Já klíčím, já obhajuju. Jak mu tomu říznout? Viděla jsi to? Já asi vím, co myslíš, no. Jo, Že no. to- Já jsem tam totiž byla třeba včera, takže Jo. proto to vím. Bude hezký s tím světlem. No právě. To je úplně- Taky se mi to líbí. A i na té Úplně kameře to. impresionismus. No ty vole, to mi neříkej. Už to mám plný zuby. Čeho? No to impresionismu. Furt tady už to slyším třeba po 50. v té škole, kdyby nás radši učili něco nového o těch dějinách. To bude příště. No, to se Třeba těším. David Černý. No ty vole. Něco novýho, David Černý. Z 90. let, to je přece současné. Tak určitě tam bude ta Anna Mendieta. Jo. A David Černý. A David Černý. A ta Magdalena... Kuška. Jakože od Jelena. Ne. Jakože od Jelena. Od Jelena ne. Je to úplně na jazyku. Tak ona tady byla dokonce. Ježiš, jo. Že jo? Jo, ale já nevím taky, jak se říkají. Kurva. Se jmenuje. No. Mě to úplně vypadlo. Ale já vím. Jak má ten dýchací dům a jak tam... No, No, ty vole, ale ona má takový příjmení prostě. no, právě. Ona jakoby to má jako nějaký slovo, ale jedno písmeno tam má jinak. No, asi.
Nebo tak nějak. Jo, je prostě, má to takový, no, nějaký, Jo. ale já nevím. Ty pičo. Ježiš, to mě sere. No, tak. Ne, tak musíme změnit téma, ať nás to Teďka celý to video bude potom. jak je tam Magdalena? Ty vole. A je to Magdalena? No já jsem něco na Mag, je to. Je to, že jo? Něco na Mag. Teďka, jestli to nebude, tak asi poslední. Nebo není to Kateřina. Tak. No ty vole, Magdalena to byla. Ona tady byla minulý rok. No, ona tady byla, já vím. Jsem na ní byla na té přednášce, jak tam mluvila o tom všem. A to byla Magdalena. Kurník. To je hajzl. Nevadí. Taky na to furt myslíš? Jo. Já taky. Může to dělat jako Ještě takhle pořád nerostou. jo, rostou přes sebe. Jo, takhle. Jo, tak to asi. Jak jsem skanovala ty stromy, tak to je úplně hustý, to pak ukážu. Tak jo. Ono tam je i ta Julča v pozadí. Jak tam si. A ráně to jsem vůbec neskanovala. A pak seš tam ty a ty seš tam jakože takový vzduch prostě. Duch. Jo, vzduch. Duch. Není to na K třeba? Ta paní? Ta paní. Ne, přemýšlej. A já musím. Ne, pak nepřemýšlej. Já musím. Ne, Kateřina to není. Kateřina je šedá. No, já si myslím, že to je fakt ta Magdalena. Je to Magdalena. Ale jak? To je tajemství. Měl na ní u nás někdo prezentaci, jak jsme měli třeba tu Adélu Babánovou a to. To asi ne. Ne, nebo... Jsme před rokem byli v těch Benediktkách. Jo. Už jsme nepůjdeme jako zpátky. Ale byli jsme tam. Byli jsme tam, ano. No jo. Ale příští rok budou zase. Jo. A pojedem? Tak podle financí. No. Bylo to docela drahé. To bylo. Ne, ale jakože to ubytování bylo super, jakože to kdyby to... Že bylo jak fajn. jsme tam jako nás bylo víc, tak to bylo pak levný docela. Jo. A tak to nám stejně proplatila škola. Jo, no a jo. Já bych tam jela. Ale nevím, jestli je to na to, no jako to Biennale, ale jako jo, ale už to takový, už jsem tam byla dvakrát. Je to hezký. Jo, no. Už se objímají. Objímaj. Já mám hlad. Teď jsem jedla. Furt. To je nějaký problém.
Já nedokážu myslet teďka na nic jiného. Ne, mysli na něco jiného. A ono to fakt nejde. Já dokud nebudu vědět ty příjmení, tak já prostě nepřestanu. No. Mamka mi včera říká, že prej tam u jejich sousedky prostě tam nějaká kačena zblázněná prej si udělala hnízdo na střeše. A že se jí teďka vylíhly včera ty káčátka, takže oni je tam tady kamarádka, jako je tam pak úplně chytali, protože oni skákali z té střechy. Ty vole. No, ta kačena je nějaká Crazy blbá. sebevrahové. No, protože si vole neudělá hnízdo normálně u potoka, že ho měla kousek. A jako zachránili, ale jedno umřelo. Ne! Jakože spadlo a umřelo. No, že to bylo fakt vysoko. A tak aspoň ty ostatní zachránili. Jetelová! Jo! Já jsem si říká, že nějaká přírodně jsem chtěla říct přesně. trávníková. No, něco takového. Ty píčo, dobrý. Jupi. Hurá. Tak, dobrý, jdeme dál. Je to fucking loktí. Magdale. Jak je ta písnička? No, jsem 9:30 v pondělí, i když jsme, já nevím, Je 9:30 v pondělí a i když jsme to nechtěli. Magdaleno, tvoje vlasy leží pod mou postelí. Když jsme to nechtěli, oblíkáš se, proč pak asi? Jo. Jo! Jsem na to vymyslela TikTok taneček, jakože 9:30 v pondělí a i když jsme to nechtěli. Magdaleno, tvoje vlasy. Oblíkáš se, proč pak asi? To je asi nejvíc cringe věc, Jo. kterou si kdy přede mnou udělala. No, tak ty vole, pardon. To je ten true friendship, víš, Baru. Už Jo, se jo. před tebou nestydím. No já před toho taky ne, právě. No, tak to je právě ten, nevím co. My jsme úplně sestry. Ne, to ne. No to my má jsme ty sestru. sisters. Sister. Však Zuzka taky řekla, že jí přijde, že jsme si víc podobný my dvě, než jako já s ní. Náhodou, vy dvě máte to stejnou hubu. Ježiš, no, Stejnou pusu máte. a tak ona má takovou... A to je tím, jak se No, maluje. ona má jako větší bradu a ty jí máš takovou menší, Jo. ale furt jí máte jako stejnou. Aha, to je hustý. Hlavně. Že jako máte stejný úsměv. Mhm. Prostě. Jo a jo. No, to teda... Já chci mít bráchu. Teď máš. Ne, fuj. A chci mít tátu. Tak. Viktor s Milanem jsou mý tátové. Ano, takový tatíci. Tatínci. A to jsou bráchové. to jsou nás všech. Jo, to jsou bráchové a jsou to oba. Jo, a Vojtík s Živanem a Došť třeba.
Denis ne. Denis ne. Součují brácho. Jo. Tomáš. Jo, No, Tomáš. ale s tím se stalo. Já dneska byl ve škole. Dneska byl ve škole? Ty jsi Jo, přišla? já ho vlastně občas potkávám, když jdu. Jo. Jo, Vojtěch se Živanem jsou takový bráchové. Mamka si dělala prdel ze Živana. Ne, že se jmenuje Živan. Ježiš. A byli jste v tom KFCčku? Ve Valmezu? Ne. Jak oni chtěli. Jeli rovnou. A viděli ho? Jo, viděli, jeli jsme kolem. Tak dobrý ještě. Aspoň tomu uvěřím. No právě. Ježiš, tady je ta kamera. To ano. Tak, Tak to můžeme vyretušovat. to půjde. No, že tam dáme jako to, co tam bylo předtím. Jo, aha, jo, je takhle. No, to je pravda. Alebo tam prostě bude vidět. Jo, přiznáme. Ano. Přiznáme tu techniku, že ji používáme. Jo. To není natočený nevím čím vzduchem. Však je to takové přírodní. Jo, Jo. je to autentické. Jo. Proto to natáčíme venku a ne v Multilabu. No, přesně. Tam to bylo ale fakt. To bylo strašný, já jsem se z toho chtěla pobinkat, z toho stop motionu. Ještě plachta skurvená, černá, neskla. Ještě já jsem mu říkala, no my bychom to chtěli jako, že by tam bylo sklo. A ještě jak to nasvítil, ty No vole. ne asi. To z toho se mě klepla Pepka, když jsem to viděla. Víš, jak papička. No, co babička. To mám od babičky. Dobrouče. To je ta, co nám dala 150 vajíček. Jo. Je. No jo, jak jsem tam přišla, to bylo... Jo, ty Ty jsi vole. taky, to jsem tě Já viděla, jak ty úplně... jak jsi to... A to prostě nemůžeš úplně vysvětlit. Ale já myslím, že jsem mu to hezky. Jo. Tak já Jsi si řekla takovýhle, hezky. no já si takovýhle věci nenechám jako líbit. Jo. Že jako když to je moje video, tak prostě No, to si jo. dělám na sebe. Ale jak se kroutí. To je krásný. Kádajte ještě. Povedu tam víc a pak tam je rozvedu. Jakože, že tady už moc to... Zaspíváme si něco. A co? Třeba... Jo. A to nevím ty slova. No a konec. Tak ještě. Na cestu. Twice. No, dál nevím. Super Chupa Paradise. Co Denis? Co s Denisem? Jo, ty jsi něco řekla, Denis, nebo něco? Co? Teďka jsi něco řekl. Já jsem do toho skočila tím pusu. Jo. Na Nebo... cestu s kolem světa. Jo, aha. Jaký Denis? Denis, fuj. Aha, Denis. Ale ten je úplně svalnatý. To je má bicáček. Čoče. Pepek námořní. Pozor na ty šrouby.
dnešnímu máči. Čas tlačí, jen golfisti útočí. Čas hrát a podívat se pravdě do očí. Super eberista. Jo. Tohle hřiště patří nám a naše zůstane. To vám povídám. Zvyští stát, jdeme norovat, jám kníži a... Jde to? Jo, ale to je extrémně přesvícený. Jako tamto? Jo. To nevadí. Já mám hrozný mravence v nohách. Jakože mě brní. Jako než tam jsou živý. Jo. Co si zaspíváme? Třeba inženýry. Inženýr. Počkej, jak to začíná? Něco kokain, Ne, pravítko. pravítko. Co to má nějaký? Kokain, pravítko. Světovaní Inženýři. Ale jak to začíná celý? Jo, tak to nevím. Sinus, kosinus, Jo, to je ona. píry, Ten světovaní sinus. inženýři. Je to zvolený, jak s námi zpívá světovaní inženýři. Sinus, kosinus, síry. Sírečky. Yummy. Tajde to. Jedeme dál. Jedeme dál. Na cestu kolem světa, funky planéta, oh yeah. Piju kokosový čaj, Platím kokosový čaj. Morská panna na vodním skútru. No, já nevím. Plave si po volné. Taky nevím. Pojď mi namazat záda, faktor 1050. Kurtizánko, vytetuj mi na rameni delfína, ať mi připomíná. Už jsem na něm byla 3krát, ty píčo, na tomhletom albu A jenom. vůbec to neumíš, ty jo. Tak já ty písničky poslouchám hlavně na těch. No. A tak jako já to taky to nevím. Já neumím žádnou písničku. Ne, Protože nejsem schopná si zapamatovat ten text. ale no. Medvědi, že turisti nemají zbraně, až jednou procitnou, počíhají si někde na ně. Jdou pravě, výpravě, malý grysny ukáže se turisté, zajisté, rozudíkají se po lese. Na pěšině po nich zbydou tranci a drahé dukáty, medvědi si pak za ně Koupí něco. vymění za zlaťáky. Za ty si koupí maliny, med a slané buráky. Za ty si koupí maliny, med a slané buráky. Nebo mravenci v kredenci. Mravenci v kredenci, to prý nemá být. Žiju sám, nechávám všechno živé žít. Lesou sem zvenku, našli cukřenku, každý masá rád. Tak buď jak buď, dobrou chuť, přece nebudu... A zaspíváme další písničku.
zaspívat I'm a creep, ale v kočičí verzi. Mňau, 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 mňau. To je AI, I'm a creep. Jo. Cat singing. Jo. A tam ta oranžová tlustá kočka. Jo, opět takové. Čtyři minuty. To nestíháme. Ale tak už. No, já to vyměním. Ale to se úplně pohne, víš, celý. A stejně to budeme ořezávat. A s tím stativem nepohne. Jak se to, kde to je to tlačítko? Vítr si váhá. Chunky planeta. Funky, crazy, crazy funky. To je ale kufina ta planeta. Funky. Taková funky trošku. Na zdraví, děkuji. Já za týden dělám to obožku. Omk. V pondělí? V úterý. Okay. Zameškáš pana trnku? Ne, tak to snad ne. Ale když jo, mu to bude asi stejně. On ani neví, kdo já jsem. Ach jo. Zkusíš to pak zase oskanovat? Jo. A vlastně tady to nemusíme nějak zakončovat, protože to jako... Víš co? Co, tady to? Ne, jakože jakože to video. Jo. Jakože to totiž pojede furt, že? No právě. A kdo uvidí konec? No, Třeba 1% lidí. no právě. Jeden člověk to uvidí a řekne si, Tak tady to skončilo. tady to jako skončilo, to jako nemá konec. Má to konec, protože Jo. tady jsou ty kořeny. No A právě. my jsme udělali ten basement. Udělali jsme ten sklep. Jsem chtěla říct, že base. Basement. Prostě ten fundament. Fundament. Jo. Foundation. Jakože báze pod oči. Jo, jo. To je pod stínem, nebo pod co to je? To může být foundation úplně na celý ksich. Jo. Báze pod make-up. Yeah. Mě už nebaví dělat ty malý kořenky. Jo, mě také nebavily ty obrovský, Jo. tlustý. To šlo rychle, no. Ale jo. Ale už ta hlína suchá, drolí se to. Hmm. Nejsme to udělat v ajíčku. A i? A i kořeny. To je prostě part tu našeho Jo, šíleného výletu do reálně. Veselí. Proč jsme to nedělali v Veselí nad Lužnicí? Jo, měli jsme tam jet. Taky v úterý jsme to točili přece minule. Jo, ty vole. To je šílený. No a teďka bychom tam mohli jít autem, že? Jo. Ale to by nebylo. No právě to, ten vlak, prostě to spálení, to ta žízeň, to
Jsme se tam úplně spálili. No já jsem se teda spálila. Pamatuješ si to? Jo, úplně Já už si to ani nepamatuju, jak jsme se Jo, spálili. no. Jo, jako ta jsem byla tak spálená, tyjo, že... Fakt už nevím. Ten písek házeli sem a tam, jak jsme byli spálení. No právě. Už ani nevím, kam jsem ho házela, ani jako... Ani nevím, jak jsme se dostali domů, jak jsme... To jsme byli... Jo, ale to si ale nepamatuju. Co? Jak jsme se dostali domů, to se nepamatuju. Jakoby. Vlakem, ne. Ty jsi spala, protože jsi byla spálená. Jo. Ukážu ti nožku. Jo, hezká. Taková alt. Alt noha. Altínka. A byla tam ta Živanova sestřenice v tom pátém. No, on ji prý potkal u toho v tom přístavu a teď Jo. nevím, jestli šla pak do prostoru. To je vtipný, kdybys nám ukázala, byla by, že to sračka. To je můj bratranec. Tak to ne. Fuj, tady hraje nějaký živo. Fuj, jak. DJ Fuj. Tak to jedu domů. Do To fucking nebudu Nového Líčína. poslouchat. Jo. Já tam jdu k tomu. Víš beatbox? Ne. Takový to Boots and Cats. No jo. Nevím, ale Vojta to prej umí a on se to přede mnou stydí udělat. Prej to je jediná věc, kterou jako by mi ještě jako nezděl se mnou prostě. Jo, Denis se taky styděl, ale už přede mnou Jo, tak dělal to už je nějaký vážný. To je vážný vztah. To je velmi vážnější než ten No váš. právě, to je Jo, nějaký fucking jako. dvouletý vztah. Hovno z toho, ani beatbox nedostal. Proto jsem chtěla toho Vojtu, že jsem myslela, že umí ten beatbox, no. A on se stydí. On se stydí. Kurník, co jsi to vybrala za Ale už jsem ho donutila dělat ty edity a tu hudbu, tak už je trošku artsy. Jo, tak To je, protože jsem s ní začala chodit, protože jsem myslela, že to je artsy, no a pak jsem zjistila, že je automechanik. Tak to je taky takový umění. No On prostě staví ty auta. jo. Tak aspoň ti opraví auto. Jo, no právě. Kdybych nějaký měla. Falenka si teďka, víš, jak je Falenka? Jo, Jako já mě sleduju, ale mě jsem super. dlouho neviděla. No, já taky úplně, a mě se úplně random objevila na YouTube a úplně, bro, ona ještě prostě jako existuje. A tak jsem se na ní podívala, ona si koupila totiž teď nějaký jako ten transportér, ten Volkswagen, myslím. A jakože dodávku, takovou tu úplně starou. Jo. A myslím, že to je 1954, nebo jako fakt stará, ne, nebo já nevím, jak stará. Okay. A to, a že... Taková ta hippiezovská. No, ale, jako, ale vypadá normálně bílá, prostě No, jako jasně. to, ale jakože je taková starodávna, no, a Jo. retro. A ona, jakože, že už měla vestavěný vevnitř jako postel a tohle, a že ona právě si chtěla koupit nějakou prostě, že by si ji už postavila takhle, ale že tato už byla postavená, takže Aha. to někdo prodával. A to je úplně super, jakože to bych taky chtěla. Yes. Jakože bydlí v dodávce? Nebo... No asi nebude bydlet v dodávce, ale mají že s prostě ní na chce, cestu. jo, že s ní chce cestovat. Jo, to je skvělý, no. To je úplně jako trošku můj sen. Jo. Tam klidně i bydlet. Yes. To měl tata, no. Když se s ním bavila, tak by nám to půjčil. A on ji ještě má? Moji Určitě. ukradne. Jo. Ty vole, ale to jen tak jako nejede. No právě, že to je hrozně, ona to říká, že tomu vůbec nerozumí, ale prostě jí to ten chlap vysvětloval, že to musí nějak, třeba když to dlouho nejede nebo v zimě, tak a nastartuje to, tak to musí nějak složitě startovat, prostě přes nějaký sytič, ne, já nevím přes co, ale... Tak jako to všechny auta, když prostě přes zimu s nima nejezdíš, tak, no, tak to to jo. musíš. Ale to je zajímavý. Jo. Tak můžeme si pořídit do domu. Yes, a představíme si ji.
Yeah. A já jsem se koukala pak i na nějaký video, jakože že nějaký pár prostě si to takhle dělá a že prostě už procestuje asi 50-40 měst. No jasně. A nebo jako ne měst, těch zemí, jo. států. A že si prostě ten interiér prostě ho mají úplně takový normální, jakože prostě víš co, někdo to tam hrozně hrotí, že úplně mají kuchyň jako v hotelu nebo co. A že prostě jenom třeba za 5 000 prostě, víš, jakože to Tam udělá. stačí ty vole. No a že to, jakože jindy jsou taky ty firmy, které ti to dělají, to je strašně drahý, že jo. No to ne. Ne, stačí prostě postel, vařič, No právě, nějaký ty nějaká ta uložení nádrž, prostory, no, ty nádrž na vodu, jo, uložení jo. prostory, třeba lednice. No Yes. to tam ani nemusí A být prej, že, zapojený, to no může právě, být. že ani ta lednice, tu třeba, že prej, ani lednici nemají a že prostě vychytali to, že jakoby takový ty sýry, ty vakuovaný, takže ti vydrží i 14 dní prostě, Aha. že to je fakt jako to, jako asi ne úplně ve vedrech, ale jakože Jo. to a že je prostě normálně jako sušený maso mají a prostě, A tak to může být jsou- jenom taková ta krabice prostě, to nemusí být Jo, jako jo, jo. lednice no zapojené. právě. A že když jako víš, že si budou chtít dát třeba vychlazený pivo, tak si koupí na benzínce takový ten led a prostě Jo. večer si vychladí, ale no, No, v moři. yes. Yes. Já chci jít k moři. Tak Ale- pojď se mnou. Kam? No do toho Řecka. Do Řecka. A aby se ti tam líbilo, tam to je takový, tam nikdo není prostě, Hmm. jakože proto tam asi A kdy jezdíme. tam jedeš? No, za 2 týdny, Co tady bys to udělala? ale jenom na 10 dní. Jakože to budu hnedka zpátky. Tak jo. Ale jakože chci tam, ale nechci znít nevděčně, ale ty vole, nehodí se mi to. No, je to přes ty klauzuly. No já se vrátím přesně na instalace. Jo. A tak toto doděláme. Jo, Tak no. toto už jakoby máme a ještě tam to video, tu hudbu. Ale to můžu dělat Jo, tak nebo že bys to jí zase udělala? příští týden. Jo, tak jestli jí chceš, abych ji udělala. Nebo jako, Nebo že ti to bavilo, ale jako to, Jo, já mě to to- klidně udělám, ale jakože nechci, jakože aby si říká, že jsem nevíš tě co, tak já nenechala už, k no tomu. jasně, ale jako jestli budeš v tom Řecku, No, tak můžeme udělat prostě základ a ty to pak nějak Jo, vyladíš tak jo. a já vyladím to video. Tak jo. A nevadí ti to? Ne, Tak jo. že si uděláme spolu ten základ. Jo. Já nám a pak jako, to můžeme vydat. yes. Jo. To je, A jak dlouho chceme to video? já nevím, no, jako asi třeba, já nevím, abych to nedělal nějak extra. Já bych to udělala minimálně na čtvrtičky. Jo, Ať, no, to, jo, ať, tak to, ať jako prostě to ti jo. lidi jako toho nestojí od začátku. jo, tak to jo. Jo. Můžeme to udělat i jakoby 3D. 3D. Jo, takhle. Ne, tak jedou třeba jeden. Tak můžeme jen dva. Tak tady už máš taky 3. Jo, Wow, to je dobrý. proč nás to nenapadlo? Já nevím. No, tak ono to nejde vidět na tom videu, že? Taky ta hlína úplně nedrží. Suchá. Nechápu, jak z toho tam může být. A tak asi to umí, asi jsou šikovní. Má růžky. Jo. Je to čertík, Berti. O, bombus. Může čmelák. Je. Čmel. Jo, To je chlupatý. To je Tak. ruský. Aha, a ty říkáš, že to je nějaký chlupatý něco. Jo, no, tak jsem si to spletl. Jo. Jsem myslela, že to je chlupatý letec. Ale není to chlupatý Oh. letec. Tak nevadí. Tady poroste ten strom tak. Nějaký další. Ano, to je miminko. Ano, tady dělám mu foundation. To je strašně celý. Jo.
broučky, jakože tam lezou. Ať už tady jsou, že občas tady No jo. Doufám, že jsme nějakého nezazdili. No právě, já jsem tam na začátku, mi tam furt lezl blbeček, ale jako Jo, mě dávala taky. jsem na něj pozor. Mm. Toto jsou hezké kořeny, ty se nám moc povedly. Jo, to už jde vidět, jak jsme, už to děláme po třetí, reálně. Jo, no. Máme místo na té kartě. Jo, Jo, kolik? 105. Ještě minut, jakoby. Jo. A kolik předtím to bylo kolik? 160. Je, takže natáčíme jenom hodinu. Aha. Tak to zpomalíme. Ono to asi jen nevadí. Ne. No, nemusí Jako, to no ne, jako reálně to. No. By musela být větší deska, no. Mm. A už bych měla hlad pak po 3 hodině. Jo, no vlastně, my se musíme najíst. A je to pěkné. Jo, je to krásné. Můžeme to tak nějak jako zase rostu. No to můžeme natočit, jak to sklízíme. Asi. Jo. Podle mě tohle to samotný bez jako kořeny. Nebo to můžeme takhle mít. A dát jim to tam takhle. No, Tak tady máte ten fundament. tady máte ten basement. Jo. Tady je tady jesot. Ten Sefirot. Jo. Mně se líbí tady tahle ta část. A jak když to líbí celý, jak se to fakt jako rozrůstá. Jo. To super. Yes. Tak, to bude stát. Oni to je úplně Jo. jak Adam a ten Bůh. Jo. Jo. Oni si chcou dát pusínku. A tak musí povyrůst. Blbý, už nevyroste. Aha. Když to bude suchý. Díky. Konec? No. To může Sík. nechat usušit. Jo. To budou nadšení na suše. Takovým tady vrátíme víc jako polovinu kýbla. Ale suchou hlínu. Kdy to bude hotový? Kdy? Nebo, já nevím. To kuš? Jo? Podíváme se něco. Jako já bych klidně ještě to, ale nevím, ať
Nevím už Už to není dál. moc, no. No. Už to je, já myslím, že dobrý. Je tam jsou i nějaký prázdný místa. Tak pojď skenovat. Jo. Kde ta hadra? Můžeme se k řece jít, nevím.